V dobách, kdy nic ze života šelem neujde lidské pozornosti, jeden pozoruhodný příslušník čeledi lasicovitých nám stále uniká. Zdá se být úskočný, záhadný, vyhýbá se kontaktu s lidmi a když se na krátký okamžik ukáže, zmizí tak rychle, jako se objevil a v lese zase zavládne klid. Původní obyvatelé Ameriky indiáni ho nazývají ten, který krade, nebo nevrlí. Toto zvíře vzbuzuje hrůzu, strach a respekt u každého, kdo mu skříží cestu. Lovci býval považován za nejkrutější stvoření na zemi. Je to rosomák, přízrak severských lesů. Rosomáci, přízraky severu. Už po staletí si lovci, trapeři, osadníci i indiáni vyprávěli příběhy o zvířeti tak odvážném, že od úlovku zažene i grizzlyho. O zvířeti, jehož čelisti mají takový stisk, že rozdrtí kost. O zvířeti tak zákeřném, že se mu žádný jiný tvor neodváží přiblížit na dohled. V Evropě se první psaná zmínka o rosomácích objevila před 500 lety. Rosomák byl vylíčen jako nestvůra zmítaná nenasytnou žravostí, ohromně silná a neuvěřitelně mazaná, zkrátka postrach ostatních zvířat a krvežíznivý vládce tajgy. Rosomáci na všechny tyto pověry tradované po staletí doplácejí špatnou pověstí a někdy i životem. Pro úskočnou povahu se staly před obrazem bájné postavy, která se objevuje v mnoha severských ságách. A tak o nich koluje mnoho pověr. Rosomák je popisován jako záludný tvor, mazanější než liška či kojot. Toto zvíře je opředeno mnoha pověstmi, vyvolanými strachem a neznalostmi, které velmi zkreslují jeho skutečnou povahu. Ze všech typických znaků, které jsou mu připisovány, je nejbizarnější jeho pověstná chuť k jídlu. Lidé rosomáka už odedávna líčí jako tvora, který se dokáže předspat málem až k prasknutí. Jeden z prvních obrázků rosomáka, který známe, zachycuje toto zvíře vmáčknuté mezi stromy, kde si chtělo ulevit od následků své bezuzdné hltavosti. Před 100 lety popsal jistý autor rosomáku v apetit slovy, která přečí všechny představy. Pokud toto zvíře najde mršinu 6x větší než je samo, vzpe se tak dlouho, až už nezbývá ani jediné sousto. Musí být tudíž sužováno tak neukojitelným hladem, že ho od jídla neodradí ani předspané břicho. Švédské jméno pro rosomáka znamená troufalý a dávní skandinávští lovci pili krev rosomáka smíchanou s vodou a medem, aby získali jeho sílu a odvahu. Ale lidská fantazie často přehlíží skutečnost. Ve Skandinávii lidé kdysi věřili, že muže oblečeného do kožešiny rosomáka nemohou chytit nepřátelé, protože získal jeho vychytralost a tudíž byl odvážný a odhodlaný. Rosomák má pověst zarputilého bojovníka. Ve spoustě příběhů se líčí, jak skolil obrovská zvířata, třeba že byla mnohem větší než on sám. Ještě dnes lovci a dřevorubci vyprávějí příběhy o rosomácích, kteří zahnali dospělého medvěda nebo vlky od kořisti.
Rosomák nezná strach. Buď vyhraje, nebo zahyne. Nic takového jako ústup nezná. Rosomáci obývají severní oblasti Euroázie a Severní Ameriky, hornatou krajinu s neprostupnými porosty jehličnatých lesů, pro níž se vžil ruský název tajga. Ve Skandinávii žijí rosomáci ve stejných oblastech jako soby v oblasti křovinaté tundry. Mezi původními obyvateli severu, jako jsou Sámové, známí také jako Laponci, má rosomák pověst nemilosrdného zabijáka. Pro tyto lidi je rosomák nepřítel na život a na smrt, který ohrožuje jejich živobytí. Pro Sámy žijící v mrazivých pustinách severu jsou soby životně důležití. Jsou zdrojem masa, mléka, jejich šlachy, kosti a kůže se zpracovávají na věci, které jsou nezbytně nutné pro přežití. Díky širokým tlapám je rosomák výborně uspůsobený k pohybu v hlubokém sněhu. Soby se však v hlubokém sněhu boří a nemohou utíkat. Viděl jsem rosomáka při lovu. Opravdu se bavil opakovanými útoky na soba, kterého ale nakonec nezabil. Rosomáci někdy své kořisti překoušou šlachy na nohou a pak ji nechají ležet. Soby tak můžou žít ještě třeba i týden, dokud je nenajdeme nebo se rosomák nevrátí. Takhle najdeme třeba 10-12 mrtvých sobů za sebou, je to velké dilema. Rosomák se řídí svým instinktem, který ho nutí lovit. Má právo na život a my to musíme respektovat. Jenže taky je třeba respektovat to, co si myslíme my. Musí přece existovat nějaká rovnováha. Zvířata jako rosomák jsou neuvěřitelně zdatná. V hlubokém sněhu během pár dní dokáží vyhubit celé stádo sobů. Rosomáci představují pro stáda takovou hrozbu, že je Sámové považují za škodnou a bez milosti je zabíjejí, i když jsou chráněni zákonem. Rosomáci jsou naši velcí nepřátelé. Ale kdysi, za starých časů, měl rosomák v našem světě své místo. Tehdy jsem ho za svého nepřítele nepovažoval. Nezabíjeli jsme ho, když to nebylo nutné. Rozhodně ne pro potěšení, jak se to dělá dneska. Museli jsme hlídat, aby se nepřemnožili, protože to bylo v našem nejlepším zájmu. Tehdy jsem věděl, kde mají brloch a kde ukrývají mláďata. Věděl jsem, že je musím zabít. Když si říkáte lidská bytost a lidské bytosti zvířata ovládají, pak v hloubi duše víte, jestli máte něco takového udělat. Rosomák má své místo mezi zvířecími bohy původních obyvatel Severní Ameriky. Inuité a severští indiáni rosomáka uctívají pro jeho nebojácnost, vytrvalost a magickou úskočnost a považují ho za pojítko mezi materiálním a duchovním světem. Indiánský kmen černonožců žije na hranici mezi Kanadou a Spojenými státy v srdci majestátních skalistých hor. Tento odlehlý kraj je královstvím rosomáků. Pro černonožce je rosomák lstivým hrdinou, který vychází z lesa přestrojený za ženu, aby válečníka svedl z cesty. Černonožci věří v nadpřirozené bytosti. Věříme, že všechno má svou sílu, hory, stromy, voda a skály. Také věříme, že všechna zvířata mají moc, kterou získávají ze slunce.
Medvěd, rosomák, bizon, vlk, orel. A víme, že si musíme dávat pozor, zda nás venku na lovu nebo na tábořišti nenavštíví někdo z mocných. Když vaříme maso na ohni a navštíví nás duch v podobě ženy, víme, že to byl rosomák. Saitepi Aksi, tak říkáme rosomáčí ženě. Když jí nabídneme kousek masa, vezme ho mezi dva prsty a hodí za sebe. Tak poznáme, že to byl rosomák. Vezmeme luk a šípy a vystřelíme na ní. Ona začne utíkat jako rosomák a víme, že jsme zachráněni. Když to neuděláme a necháme se rosomáčí ženou svést, může nás potkat mnoho zlých věcí. Kdybychom se vrátili do tábora a z ohně by stoupal kouř, věděli bychom, že nás čeká smrt. A kdyby oheň čadil, věděli bychom, že budeme na dosmrti zmrzačení. Říkali nám, abychom si na lovu dávali pozor na rosomáčí ženu. Dokonce i v srdnatých lovcích kožešin v Severní Americe, mužích, kteří strávili desítky zim v mrazivých krajích, vzbuzuje rosomák respekt a hrůzu. Lovci si vyprávějí příběhy o tom, jak rosomák vážící sotva 15 kg odehnal kojoty, vlky a dokonce i pumy a medvědy od kořisti. Tradují se barvité historky o tom, jak rosomák skočil ze stromu na záda muže a o neuvěřitelné mazanosti, s jakou dokáže vyváznout z pastí, krást návnady či dokonce odtáhnout celou past. Rosomák je vyvrhel, který se vloupává do chat a zásobáren a zničí tam, na co přijde. Gerald Wendt strávil 40 let lovem zvěře v horách poblíž Butte v Montaně. Za 40 let chytil 3 rosomáky. Já mám k rosomákům respekt. Jsou to mazaný potvory, zatraceně zákeřní. Slyšel jsem vyprávět o tom, jak se rosomák dostal do křížku s grizzlym. A o tom, jak rosomák odehnal pumu od kořisti a sám si na ní pochutnal. Wolverine chasing mountain lions away from a mountain lion's kill, taking it over. He's a very. Většinou má velký štěstí, protože často narazí na past, kde je chycený zvíře a to hned sežere. Většinou je to kuna nebo zajíc a ty prostě sežere a jde o dům dál. He'll eat the rabbit up and the marten up and go about his way. Rosomák je skrz naskrz prohnaná potvora, nejmazanější ze všech. Je sice malý, ale za to nejvytrvalější a nejsilnější ze všech masožravců, který tu žijou. Rosomák má impozantní zjev a nikdo nemůže popřít, že z tohoto neklidného stvoření vyzařuje síla a divokost. Je to zvíře, které okamžitě zaujme a uchvátí každého, kdo se s ním setká. Ale zaslouží si rosomák pověst nenasytného, neohroženého zabijáka, nebo jde o další lidský výmysl, který odráží strach pramenící z neporozumění?
Až do dnešní doby zůstává Rosomák přízrakem, který je tak opředený mýty, že jen velmi málo lidí zná jeho skutečnou povahu. Ale hluboko ve skalistých horách v Severní Americe žije pár odhodlaných nadšenců, kteří se snaží dopátrat pravdy. Podstata kouzla rosomáků tkví v jejich obrovské síle a zarputilosti. Umí hrabat a šplhat a rozkouše a roztrhá všechno, co mu při hledání potravy přijde do cesty. Zadrží ho jen ty nejpevnější stavby. Březí samice v této staré lovecké chatě před rokem našla jídlo a nyní se sem vrátila. Dobře si tehdejší úspěch zapamatovala. Jejich bytost nezastře fakt, že má už brzy rodit. Teď je pro ní potrava to nejhlavnější. Vynikající čich ji dovedl k chudým zbytkům z vlčího lovu. Není to nic moc, jen kosti a kůže, ale mohutné čelisti rosomáka lebku losa snadno rozdrtí. Během nejmrazivějších zimních měsíců, kdy není snadné získat čerstvé maso, dokáží rosomáci vyžít jen ze zbytků. Nedaleko odtud se ze zimního spánku probral medvěd Baribal. Medvěd je dosud mátožný po dlouhém spánku a jeho instinkty se ještě zcela neprobudily. Dojde-li ke střetu, může být velmi ostrý. Rosomák se svých zbytků nevzdá bez boje. Ale medvědu vzájem není míněn příliš vážně. Stačí jeden výpad rosomáka a medvěd si jde po svých. Březí samice instinktivně cítí, že potřebuje co nejvíc potravy a dokáže využít dokonce i tak chudé zbytky jako kosti či kůži. Toto jsou Crazy Mountains, nevlídné a odlehlé rozeklané hřbety, které se táhnou středem Montany. Před stolety zde byla loviště vraních indiánů. Crazy Mountains jsou dodnes divoké a nepřístupné. Pohoří je domovem jedné z největších populací rosomáků ve Spojených státech a přesto nikdo přesně neví, kolik jich tu vlastně žije. Rosomáci před lidmi úspěšně unikají. Skrytí v divočině si žárlivě střeží svá tajemství. Březí samice opustila lovecký revír a vyšplhala se o 2000 metrů výš. Přestože je březen, potom, že by byla zima, na ústupu tu není ani stopy. Teploty klesají hluboko pod nulu a tam, kde fouká vítr, nezřídka bývají až 40-stupňové mrazy. Toto je domov rosomáků, těm se v mrazech daří. Samice vyšplhala do takové výšky, aby si v bezpečí vyhrabala doupě, kde porodí mláďata. Rosomáci mají v oblibě sněhové závěje u velkých balvanů, kde jsou vzduchové kapsy vhodné pro matku s mláďaty. Jakmile je spokojená s nalezeným místem, kde ji nikdo nebude rušit, začne pilně odhrabovat sníh. Když si samice vyhrabe doupě, znovu se vydává na nekonečnou cestu za potravou.
Hady si musí každé sousto tvrdě vybojovat a cena za vítězství je někdy příliš vysoká. Samice si nemůže dovolit plýtvat silami na marný lov. Rosomák ale dokáže mistrně využít situace. Toto je drsný kraj, kde panují extrémní mrazy a fičí tu ostrý vítr. Hranice mezi životem a smrtí je často sotva zřetelná, ale štěstí přeje připraveným. Je to k nevíře, ale samice se vrací s kořistí. Stopy vydávají svědectví. Sněžní zajíci žijí na přísně vymezeném území a když doběhnou na hranici domovského revíru, často se otočí a vracejí po svých stopách. V tomto případě přímo do chřtánu trpělivé samice. Ale i ten nejodvážnější, nejsmělejší rosomák může potkat sobě rovného soupeře. Smrt jednoho tvora je v lesích spásou pro ostatní. Mrtvé zvíře je jako maják, který přitahuje ostatní hladové živočichy. Krkavci byli umršeni první, ale jejich krákání se rozléhá široko daleko a vábí další mrchožrouty a mezi ně patří i rosomák. Krkavci se své kořisti nejdříve vzdávají, ale pak stropí takový povyk, že rosomáka vyplaší. Rámus a povyk přilákal orla skalního. Ptáci nedokáží proniknout kůží mršiny a tak se spoléhají, že za ně tuto práci odvedou větší mrchožrouti. Jakmile se objeví maso, krkavci se o svou kořist znovu přihlásí. Rozzuřený rosomák se nakonec dává na ústup. Orel skalní se jen tak zahnat nenechá a dobře pozná, když se mu naskytne příležitost. Březí samice si mezitím zalezla do své sněžné jeskyně a připravuje se k porodu. Rosomáci se úspěšně rozmnožují a v průměru mívají 2 až 3 mláďata ročně. Ne všechny samice však rodí každý rok. Po několika hodinách porodila sněhobílé mládě měřící necelých 12 cm. Je slepé a bezzubé a váží asi 80 gramů. Ačkoliv je tak maličké, do příští zimy bude stejně velké jako jeho matka. Venku vítr nemilosrdně bičuje skály a samice porodila druhé mládě. O budoucnost jejího rodu je tedy postaráno.
Rosomáci samozřejmě přitahují pozornost zoologů. Jeff Copeland provádí dlouhodobý výzkum rosomáků pro ministerstvo ryb a zvěře v Národním parku Sawtooth ve státě Idaho. Pokud někdo chce sledovat rosomáky v přírodě, čeká ho namáhavý úkol, musí ho nejdříve chytit. Jeff proto buduje past na rosomáka podle traperského plánku z 18. století. V létě si rosomáci bez obtíží uloví veverku, sviště, myš nebo tetřívka. Ale jakmile v zimě kořisti ubude, nechají se zlákat pokušením potravy nalíčené v pasti. Ačkoliv vědců, kteří neustále hledají v archivech informace o severoamerických šelmách, je mnoho, o rosomácích toho zatím víme jen velmi málo. Díky samotářské povaze a životě v nehostinných oblastech se jim daří unikat soustavnému výzkumu a jejich život je tak dodnes zahalen tajemstvím. Tento rosomák se snaží pozřít kus mrtvého bobra, kterého našel zaklíněného v hrázi. Jen málo komu se poštěstí vidět rosomáka ve volné přírodě, a tak v duchu pořekadla sejde z očí, sejde z mysli, je obecné povědomí o tomto živočišném druhu mizivé. Každé úsilí dozvědět se víc o životě zvířete, které jen málo kdo spatří, naráží na nedostatek údajů. Díky osobnímu odhodlání několika jedinců, kteří chtějí odhalit pravou povahu rosomáka, se postupně otevírají brány k jeho poznání. Rosomáci žijí v nepřístupných oblastech a proto je těžké poznat jejich zvyky. Bez úsilí badatelů by pro nás tento přízrak zůstával nadále opředený tajemstvími. Dobrý den, Dagu. Ahoj. Je na tebe dost zima? To jo. Jeff Copeland neustále prohledává divoké kouty skalistých hor, kam vyráží ze své základny. Jeffovy výzkumy rosomáků patří k nejobsáhlejším, jaké kdy byly provedeny. Během 4 let chytil a znovu vypustil 19 divokých jedinců, kterým implantoval vysílačku, aby mohl sledovat jejich pohyb po oblasti měřící více jak 1300 km čtverečních. Jeffovy výzkumy ukázaly, že rosomáci dokáží urazit velké vzdálenosti. Teritorium jednoho samce může zahrnovat až 3000 km čtverečních. Jeff musí rosomáky pohybující se po tak rozsáhlém území sledovat z letadla. Jakmile se rosomák vydá na cestu, může za den urazit až 30 kilometrů. Jsi dobře zapnutý? Můžeme vyrazit. Tak jo, drž se, jdeme na to. Už jsi něco zachytil? Ne, stoč to tamhle a zkus přeletět to sedlo. Tam ho možná objevíme. Tam za tou skálou. Dobře. Počkej. Jo? Teď jsme přímo nad ním. Jsme přímo nad ním. Je někde tady v těch skalách. Je přes 2500 metrů vysoko, tady už je pěkná zima. Když se dostanou k takovéhle hoře, většinou ji neobcházejí, ale namíří si to rovnou přes vrcholek. Jeff sleduje místa, kde se jeho rosomák pohybuje a podle nich dává dohromady skládanku života tohoto tvora.
Jeff se vrátil k pasti, kterou v létě postavil. Areál rozšíření rosomáka se za posledních 100 let dramaticky zmenšil. Kdysi tito tvorové žili po celé Americe, ale dnes vymizeli i ze severních oblastí, jako je Michigan, kterému se dokonce říkalo stát rosomáků. Zmizeli i z řady severních států od Maine až po severní a jižní Dakotu. Jeff má obavy, že pokud rosomáky nezačneme chránit, může tento druh ve vší tichosti zmizet navždy. Proto je důležité snažit se je co nejvíce poznat a dozvědět se, jak žijí. Jeff nastražil do pasti mršinu a připravuje mechanismus, který sklapne. U pasti je také nainstalovaná videokamera, která zaznamená každý pohyb. Teď už zbývá jenom čekat. Rosomák je nevypočitatelné zvíře. Žije si po svém. Jeff musí být trpělivý. Po dvou dnech past najednou vysílá signál. No vida. Tak se podíváme, co tam máme. Je to past v Horse Creek. Vypadá to, že se nám něco chytlo. Podle lesní správy Spojených států je rosomák mírně ohrožený druh a je navržený do federálního programu na ochranu ohrožených druhů. Jenže o něm existuje tak málo informací, že vědci nebyli schopni shromáždit dostatek spolehlivých podkladů, podle kterých by si udělali obrázek o skutečném stavu rosomáků. Na záběrech z videokamery nebylo nic vidět. Je prázdná. Když si však Jeff dobře prohlédl natočený materiál, zjistil, že kamera zachytila dospělou pumu, kterou přivábil pak masa. Nevím, jestli byl uvnitř a utekl. To si neumím představit. To poleno přepadlo přes spouštěcí šňůru. Možná na ně šlápl. A celé se to sesunulo. Radši to opravím, znovu past nastražím a chytíme si rosomáka. Do pasti se často chytí jiné zvíře, které přiláká pach mršiny, například kojot, liška nebo rys. Pro vědce jsou to chvilky zklamání, ale musí s nimi počítat. Čtvrtý den se znovu ozývá signál, možná to bude rosomák, nebo další planý poplach. K tomu, aby badatel porozuměl záhadným způsobům chování rosomáka, je třeba léta praxe a odborných analýz. Tento výzkum nakonec povede k přesnějšímu popsání jednoho z posledních takřka nepoznaných savců světa. Sparky, přepínám. Na Horse Creeku máme samce 23. Můžeš vzít vybavení a přijet sem za mnou? Dobře, budu tam asi za 15 minut. Tak zatím, 861.
Nevíme to sice jistě, ale zdá se, že Rosomák uvězněný v temné pasti ví, co ho čeká. Samec Rosomáka M23 je vládcem tohoto teritoria a Jeff už ho chytil několikrát. Tentokrát má navrch mazaný člověk a ne Rosomák. Ale M23 se navzdory své těžké situaci nevzdává bez boje. Jeff se chystá Rosomáka uspat, což je u tohoto nepříliš přátelského zvířete dost nepříjemný úkol. Tak můžeš, opatrně. Opatrně. Teď počkej, počkej chvíli. Ještě kousek, ještě kousíček. A mám ho, dolů. Teď má Jeff vzácnou příležitost sledovat vývoj Rosomáka. Kontroluje jeho míry, váhu a zdravotní stav a srovnává tyto údaje s předešlými záznamy. Uspaný Rosomák je zdrojem cenných informací, které budou mít zásadní vliv na budoucnost jeho druhu. M23 nemá zdání o své důležitosti a sotva účinky sedativa pominou, spěchá se ukrýt do lesa. Koncem jara samice Rosomáka přemístila svá mláďata do jiného doupěte, o něco níž v horách. Rosomáci většinou mají několik ukrytů pro různé účely. Samice se do doupěte uchyluje nejen při porodu a výchově mláďat, ale také když odpočívá při hledání potravy. Některá z těchto doupat jsou neuvěřitelně dokonalá, je v nich množství chodeb a místností, které by se daly přirovnat k ložnicím, jídelnám a koupelnám. Teď, když jsou mláďata odstavená, roste jejich chuť na maso a samice musí často opouštět brloch a schánět pro svou hladovou rodinku potravu. Kromě rosomáků žijí v těchto horských výšinách také svišti lesní, kteří jsou oblíbenou potravou rosomáků. Samice chvíli váhavě odhaduje situaci. Svišť nemá kam utéct a nezbývá mu nic jiného, než se tvářit bojovně a bránit se. Proti drtivému stisku čelistí rosomáka nemá šanci, ale samice z neznámého důvodu odchází a nechává si zajít chuť na poměrně snadnou kořist. Temperamentní mláďata mezitím opustila brloch, který už jim na jejich hrátky nestačí. Během krátkého léta je všude hojnost potravy. Matka pro svou rodinu zužitkuje vše, co najde. U
už se spářila s místním samcem a v zimě pravděpodobně vrhne další mláďata. Díky fyziologickému jevu známému jako utajená březost se samička páří v létě, ale počátek vývoje zárodku se posunuje tak, aby se mláďata narodila až na konci zimy. Tím se načasuje odchování mláďat na jaro. Začátkem léta už mláďata vyrážejí na lov s matkou. Pokud mají přežít ve zdejších tvrdých klimatických podmínkách, musí se naučit mnoho věcí. Ale prozatím si ještě užívají kratičké období bezstarostného mládí. Jak mláďata rostou, samice při úspěšném lovu část kořisti často ukryje. Za pár dní se k ukrytu vrátí s mláďaty a nechá je, aby sama našla pstruha, kterého jim schovala. Matka mezitím bedlivě sleduje nedalekou tůň. Vodí své potomky po domovském teritoriu a učí je, jak si mají hledat potravu. Mláďata musí dospět rychle, roční období se tu rychle střídají a tak je nutné připravit je na tuhé mrazy, které brzy udeří. Čím víc se zima blíží, tím častěji matka vyráží na lov a dělá si zásoby jídla na ty nejhorší časy. Většina lidí si myslí, že rosomáci jsou samotáři, kteří se vyhýbají nejen lidem, ale i ostatním příslušníkům svého rodu. Tradovalo se, že jakmile se rodina rozptýlí, rodiče se spolu už nesejdou s výjimkou páření. Ale nedávný výzkum přinesl docela jiný obraz života tohoto tvora. Příslušníci jedné rodiny rosomáků spolu cestují, loví a dokonce si i hrají. Tato samice poznala svou dceru z předchozího vrhu a obě na chvilku obnoví svůj důvěrný vztah. Mladá samice se zdržuje nedaleko matčina území. Ostatní, hlavně mladí samci, se během pár měsíců po odchodu z domova rozptýlí až do okruhu 350 kilometrů. Než se mláďata rosomáka dožijí 2 let, musí se rozhodnout, zda zůstanou v oblasti, kde se narodila, nebo si vyrazí hledat vlastní domov. Pro mladé samce je jen otázkou času, kdy jim samec, který vládne danému území, pravděpodobně jejich vlastní otec, dá najevo svou nadřazenost a vyžene je. Samičky mohou ještě přibližně rok zůstat na matčině území, ale jejich odchod je biologickou nutností a časem budou intimní chvilky, jako je tato, stále vzácnější. Rosomák neúnavně slídí po okolí. Jeho pronikavý čich ho vede od jídla k jídlu.
Samičce začal nový pohlavní cyklus. Podzim už klepe na dveře. Jakmile zamrznou vodní plochy a napadne sníh, v kraji opět na 6 měsíců zavládne zima. Samice na svých výpravách za potravou zdolává strmé hory a nejhlubší rokliny. Vždy jde přímo, překážky nikdy neobchází, ale každou zdolá. Rosomák, který žije v samém srdci divočiny, je stělesněním tvrdosti a vytrvalosti. Život na severu je náročný, ale přestože rosomáci díky své ostražitosti po staletí unikali lidským pohledům, udělali lidé z tajemství, které halí jejich život, spíše zápor než klad. Čím větší nároky mají lidé na krajinu a její zdroje, tím více narušují to, co bývalo po staletí zemí nikoho a doménou rosomáků. Pokud chceme toto zvíře chránit, musíme co nejvíc poznat jeho potřeby. Rosomák se dělí o zemi s dalšími tvory a každý z nich je součástí životního prostředí. Čím více živým tvorům porozumíme, tím lépe budeme chápat svět v jeho nádherné pestrosti. Porozuměním každé jednotlivé části dospějeme k pochopení celku. Přesto rosomák zůstává jedním z chybějících dílků v skládance ekologických vztahů a zákonitostí severských oblastí. Proti vlčí smečce by rosomák neměl šanci, ale vlk samotář, který netuší, jak je toto zvíře zarputilé, si s neohroženým protivníkem neví rady. Rosomák chce vlka připravit o jeho kořist a zaujme bojovný postoj. Vlk, který je zmatený taktikou, se kterou se ještě nesetkal, už přišel o svou výhodu. Rosomák má mnoho vlastností, které sami u sebe obdivujeme. Je statečný, silný a odhodlaný. Rosomák je zároveň charismatický. Je symbolem houževnatosti a nezávislosti. Rosomák je se svými téměř božskými atributy součástí prastarých mýtů domorodců. A zároveň nám, byť jen na okamžik, skýtá pohled na svět, který existoval už předtím, než lidstvo ovládlo tuto planetu. Dokud bude jeho život obestřený tajemstvím, rosomák zůstane posledním přízrakem neskrotné divočiny.